koncem měsíce dubna, léta páně 1423, za krále, za vlády krále Zikmunda Lucemburského se Jan Žižka vydal z Hradce Králové s vojskem orebitů ku městu Jičínu. Chtěl tak strestat zrádného pána Čeňka z Artemberka, který si opakovaně zřekl kalicha a přidal se na stranu katolické šlechty. Žižka během drancování Wartemberkových statků zjistil, že se u města Jičína shromažďuje značná síla železných jezdců panské jednoty, vedených právě zrádným Wartemberkem. Tehdy slepý Žižka se rozhodl ustoupit do kopcovité krajiny poblíž malého městečka Hořice, kde na vrchu zvaném Gotthard a jeho okolí vyčkával se svými bratry na vozové hradbě útoku železných pánů. Zvolil dobrou strategii. Vedení vojska a volbu terénu ponechal hradeckému hejtmanovi Diviši Pořku z Miletínka. Ten díky dokonalé znalosti terénu zvolil pro rozhodující střet s panskou jednotou právě tuto kopcovitou a špatně přístupnou krajinu. Když se železní rytíři snažili v tomto obtížném terénu bídně vyzbrojené husity dopadnout, unavili přitom své koně natolik, že byli nuceni v holých lukách sesednout a pokračovat dále pěšky. Jejich koně, které nebylo kde přivázat, se s prvními výstřely bitvy svým pánům rozutekli. Čeněk předstupuje před své vojsko a praví: hleďme na ty špinavé kacíře, za chvíli se budou smažit v pekle. Připijme na zdraví našeho milostivého krále Zikmunda. Na zdraví krále! Na zdraví krále! Nečekat a bez zbytečného přemýšlení čelně zaútočil na vozovou hradbu. Před pánové kupců dává Čeněk svým železným pánům rozkaz útoku. Těžcí rytíři se svými družinami byli přivítáni mohutnou palbou starostnic a kuší
a jsem na tou obranou husitů na vozech. Tedy Čeněk svým vojákům. Ústup, pánové, znovu se šikovat. Čeněk půlí své vojsko na šiky a praví. Vy zaútočte vozy, my jim vpadneme do boku. Pánové, před! Jednoty se taky nezdařil. Zpátky se šikovat velí Wartenberg zbytku svých vojáků. Shromažďuje své muže k poslednímu čelnímu útoku. Poslední řeži. Dáme na tým hluto přemýním vám. Okay.
válečné štěstí. Tady nepřátel hřídnou. Běží, běží, ozývá se vítězným hlasem z vozové hradby. Ten okamžik dává Žižka povel k útoku. Vartovo vojsko bude na hlavu poraženo. Čeněk z Wartenberka si sotva zachránil holý život a se zbytkem svých vojáků utekl z bojiště. Tak pozvolna usínalo řinčení zbraní a husité se mohli těšit velkému vítězství. Dalšímu vítězství pod vedením Jana Žižky z Trocnova. Jednoho z posledních vítězství nikdy neporaženého vojevůdce. V té době již slepého starce, který se stal později ikonou husitské revoluce. Otce, jak ho sami orebité nazývali. O necelý rok později, během válečného tažení orebitu na Moravu, Jan Žižka umírá. Po jeho smrti se svaz orebitu symbolicky přejmenoval na sirotčí svaz, který ještě dalších 10 let jménem Jana Žižky bojuje v bitvách umírající husitské revoluce. A tak zemřel vojevůdce, který je rozporuplnou postavou českých dějin. Byl velkým sjednotitelem celých husitských svazů a zároveň velmi kontroverzní postavou, která nakonec postavila svazy husitů proti sobě na bojiště. Poslední tečkou husitské revoluce se stala bitva u Lipan roku 1434, kde vojska panské jednoty pod vedením Diviše Božka z Miletínka drtivě porazila vojska radikálních husitů. Diviše, který byl kdysi dávným spolubojovníkem a dobrým přítelem Jana Žižky. To už je ale jiný příběh. Bitvy o Hořic, zvané taky bitvou na Gotthardu, která se odehrála roku 1423 během husitských válek. Děkujeme všem, kteří bitevní ukázku Žižkovo slepé vítězství a celé vzpomínkové akce k 96. výročí připravili.
bubínkové akce Bitva u Hořic pro vás připravili Spolek Sirotčí svat a Garda města Hradce Králové ve spolupráci s městem Hořice a projektem Emigrace 1836. Děkujeme za finanční podporu a poskytnutí pozemků město Hořice a soukromým vlastníkům. Dále děkujeme za podporu hořickému pivovaru Jungberg. Bitevní scénu Žižkovo slepé vítězství pro vás připravili ozvučení firma UMEP Hradec Králové, mluvené slovo Radek Balcárek, scénář a režie bitevní ukázky Adam Balcárek a Michal Bareš. A rozloučíme se s vámi tradičním latinským heslem Gardy města Hradce Králové. Historia magistra víte. Historie je učitelkou života. Přijeme vám příjemný zbytek dne a možná příští rok zase. Naschledanou.